Čau, tady Adam a zdravím tě u dnešního videa. Dneska si probereme, kdo by mohl tuto sezónu získat titul v Premier League. Vždy vám řeknu můj názor na přestupové období, konkrétně kam se měly týmy zaměřit, rozeberu nové příchody, povím vám o slabinách týmu a ukážu vám moji ideální sestavu. Nakonec vám řeknu, kde očekávám, že se daný tým umístí. Ještě rychle zmíním, že se budu bavit o týmech pouze z top 6. Jako první se budu bavit o Arsenalu. Wenger skončil a přišel Emery, což přináší fanouškům opět novou naději. Jak už to bývá zvykem, tak tým po změně trenéra chvilku trvá, než si zvykne na nový herní styl a požadavky trenéra. Arsenal potřeboval nutně posílit stoperskou dvojici, jelikož Koscielny a Mustaf minulou sezónu doslova hořeli. Navíc se dlouhodobě zranil právě Koscielny a tak Arsenal potřeboval stopera opravdu světových kvalit. Nakonec přišel Sokratis za 16 milionů euro. Ano, je to kvalitní stoper, který má zkušenosti z těžkých zápasů, ale není to jeden z těch top stoperů, Arsenal potřeboval a hlavně měl někoho takového přivést. Navíc když přihlédnu k tomu, že to byl jediný stoper, který přišel a jediný za mě kvalitní stoper Chambers odešel na hostování, tak je to celkem propadák, jelikož se vlastně vůbec nic nevyřešilo a příští sezónu nebo i klidně v zimě bude muset přijít někdo, do koho Arsenal ty peníze investuje. Jasně, můžu se bavit o Kroenkem a že nechci uvolnit moc peněz. Ale v tomto případě bych se nebránil prodeji Mustafiho plus vlastní prostředky a peníze na kvalitního stopera by byly. Další problém, který nastal po příchodu Emeryho, je rozestavení. Jelikož chce hrát ve 4-2-3-1 s Azilem na pozici desítky a na křídla zkrátka nemá hráče. Kromě Mikyho nikoho nevidím. Ajva by není klasické křídlo a Aubameyang sice může hrát na kraji, ale reálně dvě křídla jsou hrozně málo. Takže měl jednoznačně přijít křídlo, což se nestalo a Arsenal to v průběhu sezóny dostihne. Za mě obrovská chyba. Za co musím Arsenal naopak pochválit je příchod Torreiry, jelikož post defenzivního záložníka nebyl dobře obsazen. Xhaka nepodával dobré výkony a dlouhodobě měl problém s formou. Torreira i přes jeho mladý věk ukázal, že je kvalitní a tak nevidím důvod, proč by nemohl hrát v základu. Nebo alespoň přinutit Xhaku k lepším výkonům, což se Elnenymu nepovedlo. Klenovi jsem se vyjadřoval podrobněji v mém minulém videu, ale ve zkratce je to dobrý přestup. Toto přestupové období ale Arsenal nevyřešil nic. Respektive uhasil to, co nejméně hořelo. Především stoper bude opět slabina. Alespoň, že nepřepláceli hráče, jako se to třeba stalo právě u Xhaky. Tak to bych viděl ideální sestavu, kde jsem dal k Sokratisovi Mavropanose, který je na grafice ukázán jako Dino, protože Mavropanose mi tam zkrátka nevyšel. Na konci minulé sezóny podával dobré a kvalitní výkony, ale celkově o této stoperské dvojice nejsem moc přesvědčen. Co se týče umístění, tak Arsenal nebude bojovat o titul. Viděl bych to spíše na boj o čtvrté místo. Navíc si myslím, že budou mít problém i s týmy ze středu tabulky a tak očekávám, že se budou soustředit především na Evropskou ligu. Teď přejdeme na United, kde přestupový cíl byl naprosto jasný, a to přivést středního záložníka tak, aby mohli hrát Rudí Ďáblové v rozestavení 4-3-3, které svědčí Pogbovi, tím pádem i United. Hledali hráče, který je především schopný pomoci v bránění, kde Pogba zrovna nevyniká, ale je také kvalitní v útoku. Nakonec přišel za 52 milionů liber plus bonusy Fred, který je box-to-box záložník. Tímto přestupem souhlasím, i když si myslím, že cenovka je trochu předražená, ale je to post, kam měli United investovat a udělali to. Další místo, kde jsem čekal investici, byl stoper, jelikož jediný, kdo zde podával kvalitní výkony, byl Bají, který měl ale problém se zraněním. Nakonec nepřišel pro mě překvapivě nikdo, což je za mě chyba, ale v prvním zápase podala stoperská dvojice Bají Lindelof kvalitní výkony a zvláště Lindelof mě přesvědčil, že dokáže zahrát kvalitně. Ještě bych se zmínil o levém obránci, kde United mohli někoho přivést, ale nakonec dostal důvěru Lukašo, kterému končí na konci sezóny smlouva a tak se bude chtít předvést, ale zde United nemuseli posílit a neberu to jako chybu. Na rozdíl od příchodu Dalota, nemám problém s tím, že United uvaží do budoucna. Valencia je sice na pravém obránci neohrožený, ale je už starší. Příchod 19-letého hráče za 22 milionů euro mi přijde jako celkem vysoká částka, ale hlavně měl jenom část sezóny povedenou, a to navíc v Portu, kde nehrál pravidelně proti top klubům. Daleko víc by se mi líbilo, kdyby ho United koupilo o trochu levněji a poslalo ho někam na hostování, třeba ho nechalo i v Portu, to nevadí. Takhle to bude mít dosti těžké se prosadit, navíc je napravo i Darmian, který může Valenciu nahradit.
Pokud přejdu na sestavu, tak zde vidím jeden obrovský problém, a to Alexise, který hraje na levém křídle, kde se nemůžu pomoct, nemá co dělat. Hraje tam hrozně a já se to nemůžu dívat. Měl by zde hrát Martial a Alexis napravo nebo na podhrotu, což nejde kvůli rozestavení 4-3-3. A tak bych nechal Alexise klidně sedět, dokud nenabere trochu formy. To, že se mu povedla příprava, nic neznamená, jelikož první zápas nové sezóny začal tam, kde skončil tu minulou. Jinak bych United i díky dobrému výkonu levého obránce a stoperské dvojice v prvním zápase pasoval do role vážného kandidáta na titul. Jediné, co by kromě Alexise mohlo nějak United zbrzdit, je fakt, že se záloha bude chvilku sehrávat a tak by to mohlo na začátku stát nějaké body. Teď přejdu za mě na jednoho z největších favoritů, a to Liverpool, který toto přestupové období zmáknul výborně. Největší problém byl v šíři kádru. Především v útoku, kde trojici Mané, Firmino, Salah nebyl nikdo, kdo by zvláště na křídle dokázal zahrát tak, aby se Klopp nemusel bát o ztrátu kvality. Přišel Shaqiri za 15 milionů eur, což je výborná cena. Především díky sestupové klauzuli ve Stoke. Jako další problém jsem viděl ve středu zálohy, která nebyla zkrátka kvalitní, přičemž nebylo ani tolik hráčů na rotaci. Navíc Lallana je většinou zraněný, na konci sezóny se zranil Oxlade, Milner na začátku sezóny suploval na levém obránci a Henderson měl problém s formou. Liverpool se rozhodl přivést Keitu, který je box-to-box záložník. A je to něco, co Liverpool přesně hledal. A nikdo takový v kádru prostě nebyl. Liverpool ho chtěl přivést už dříve i za cenu vyšší částky, ale Lipsko ho nepustilo. Co se týče příchodu Fabinha, tak u něj mám trochu problém, a to s cenovkou 45 milionů euro. Nemyslím si, že měl tak vysokou cenu. Je to kvalitní hráč, navíc dokáže hrát i v obraně. Ale zkrátka ta cena byla za mě lehce předražená. Tím neříkám, že po něm Liverpool neměl sáhnout, protože odešel Emre Can a tak se hodil defenzivní záložník. Problém vidím v tom, že Fabinho přišel za dost peněz a Liverpool mohl klidně koupit někoho levnějšího. Jelikož defenzivního záložníka mohl hrát klidně Henderson, který se na konci sezóny oklepal z nepovedených výkonů. Ale pokud chcete hrát ve všech soutěžích o titul, tak musíte mít široký kádr, což teď Liverpool splňuje. Jako poslední příchod bych vyzvednul přestup Alissona, který přišel za hodně peněz. Ale podle prohlášení Kloppa s tím nešlo nic moc dělat, brankaře potřebovali, jelikož za mě Karius není top golman a není to jen o jedné nebo dvou chybách. Ale ty chyby se opakovaly už v průběhu sezóny. Jedinou slabinu bych viděl na stoperech, konkrétně Van Dijk a Lovren dělali chyby. Ale bylo to počítám nesehraností a navíc se to postupně zlepšovalo. Navíc Liverpool pomohlo rozehrání se Robertsona, který byl za mě nejlepší levý back Premier League minulou sezónu. Tak to by vypadala tedy moje ideální sestava. A pokud bych měl známkovat přestupové období jako ve škole, tak dávám 1 minus za Fabinha. Ale jinak mě Liverpool hodně potěšil. A jak jsem řekl v úvodu, tak je to vážný adept na titul, nejen v Premier League. Teď se vrátíme opět do Londýna, konkrétně k Chelsea, která také změnila trenéra a přeci jen zde to bude mít trochu hlubší vliv než u Arsenalu. Jelikož Sarri má úplně odlišný styl než Conte, konkrétně Sarri preferuje rozestavení 4-3-3, zkrátka rozestavení na 4 obránce. Naopak Conte preferoval rozestavení, ve kterém jsou winbacki a navíc chce Sarri hrát daleko víc útočně, alespoň podle toho, jak hrál v přípravě. To, že chce hrát na 4 obránce, vyřešilo vlastně ten největší problém Chelsea a nemuseli do toho investovat ani korunu. Pravou lineu měl brousit Moses, který hrál ale příšerně a opakoval jednu a tu samou kličku furt dokola. Teď se na pravého obránce může přesunout Azpilicueta, který byl sice výborný stoper, ale pravý obránce je podobně kvalitní. Druhý problém, který trápil Chelsea, byla záloha, kterou chtěl Conte zlepšit příchodem Bakayoka, který hrál v Monaku fakt dobře a nechápu, co se s ním stalo. Ale minulou sezónu si neuměl přihrát na 5 metrů a do soubojů chodil furt pozdě. Sarri si sebou přivedl Jorginha, kterého trénoval a tak jsou na sebe zvyklí, což je určitě plus. Navíc Jorginho je dobrý střední záložník, který má hlavně klid na rozehrávce. Druhý průšvih, co byl v záloze Chelsea, se neopakoval tak často pod Kontem, jelikož hrali na dva záložníky. A to defenzivnějšího Kantého a kreativnějšího Fabregase. Ale právě Fabregas už je starší a začínal trochu ztrácet. Proto přišel na hostování Kovačič, který je sice kreativnější, ale furt to není čistě kreativní záložník. A navíc v jeho hostování není opce a tak Chelsea bude muset stejně někoho schánět. Co Sarri zkoušel, je Barkley ve trojčlenné záloze, ale mně se tam nelíbí a je to zkrátka hráč, který nesmí mít moc defenzivních úkolů. Navíc často ztrácí míč a je na něm vidět, že není v herní pohodě. Hodně je prodiskutovávaný příchod Kepy, ale Chelsea neměla tolik na výběr, jelikož Kurta prostě chtěl odejít. Co se týče ceny,
tak je to daleko vyšší cena, než má, ale taková je výkupní klauzula, s tím nešlo nic dělat. A pokud Chelsea nedokázala přivést jiného kvalitního golmana, tak toto rozhodnutí chápu, i když toho nejsem velkým fanouškem. Co se mi ale vůbec nelíbí a rozhodně s tím nesouhlasím, je odchod Batshuayiho na hostování do Valencie. Jelikož Morata hrál především ke konci sezóny bídně a Giroud není hráč do základu, pokud chcete hrát útočný fotbal, kde se hodně běhá a musíte se furt nabízet. Přeci jen Giroud je dobrý hlavičkář a dokáže podržet míč, ale rychlost to není jeho. A tak pokud bude Morata podávat takové výkony jako minulou sezonu, viděl bych Batshuayiho v základu, takhle tam není moc čeho vybírat. Tak to bude vypadat moje nejlepší sestava, kde jsem trochu váhal na stoperské dvojici, konkrétně koho k Rüdigerovi. Jelikož Christensen udělal každý zápas jednu vážnou chybu a David Luiz mě moc nepřesvědčil. Ale zůstanu u toho, co Sarri zkoušel, a to je David Luiz, jelikož ho viděl trénovat a je navíc zkušenější. Co se týče ambicí na titul, tak bych Chelsea řadil podobně jako Arsenal, jelikož se budou tuto sezónu zvykat na nový styl a budou tam mouchy, takže boj o čtvrté místo. Tottenham šel úplně opačnou cestou než všichni ostatní a nikoho nepřivedl. Pochettino věří aktuální soupisce, jelikož minulou sezonu hrál Tottenham konstantně. Tottenham neměl výraznou slabinu, kterou by potřeboval posílit. Důvěra ve stejnou sestavu je určitá výhoda, jelikož hráči jsou více sehraní a zvyklí na daný styl. Myslím si, že Tottenham má kvalitní a široký kádr na svůj styl. Jako potenciální hrozbu bych viděl ztrátu Sona, který bude muset možná na vojnu do Jižní Koreji. Pokud by Son nemohl nastupovat, tak na levé straně může hrát Dele Alli, ale není to jeho post. V tomto případě by hrál Eriksen na pozici ofenzivního záložníka a na pravé straně by hrál jeden z dvojice Lamela a Lucas Moura. Očekával bych tedy příchod dalšího levého křídla, které nemají, i když zde můžou hrát oba dva praví křídelníci, potažmo Alli. V prvním ligovém zápase hrál nalevo právě Alli, ale stahoval se do středu a pozici u Lejny nechával Daviesovi. Očekávám, že Spurs počká, jak se situace se Sonem vyvine, a když tak nakoupí levé křídlo v zimní přestávce, což je za mě rozumné. Takto si představuji jedenáctku Tottenhamu, která je prakticky stejná jako tu minulou a osvědčila se. To je jeden z důvodů, proč je řadím mezi kandidáty na výhru v Premier League. A jako poslední se vyjádřím k obhájci titulu Manchesteru City, který má jeden z nejnabitějších kádrů. Minulou sezónu jsem viděl problém na levém obránci, kde hrál Delft, ze kterého si tak trochu udělal Guardiola obránce, ale furt je to záložník. I když se nehrá vyloženě špatně. Teď už je uzdravený Mendy, který je bez pochyby kvalitní obránce a taky i případná náhrada v podobě Delfa dostatečná. Příchod Mahreze jsem nepochopil a vůbec s ním nesouhlasím. Příchod čtvrtého křídla, který si Sané, Sterling a Bernardo Silva mi přijde zbytečný. Když už, tak alespoň levé, ale Mahrez je pravé křídlo, rozhodně je to kvalitní a výborný hráč, o tom se nebavím, ale v City je zbytečně. Díky prvnímu zápasu proti Arsenalu jsem pochopil, že chce Guardiola Bernarda Silvu používat uprostřed hřiště, aby mohl točit Davida Silvu a De Bruyneho. Ale potom by byl logický příchod středního záložníka a ne křídla, protože Bernardo za mě je výborné křídlo a ve středu se ztrácí jeho potenciál jeden na jednoho. A klička na vnitřek se střelou na zadní tyč, podobně jako to dělá třeba Arjen Robben. S tímto tahem nesouhlasím a daleko více by se mi zde líbil střední záložník. Klidně defenzivní, který by postupně nahradil Fernandinha, jelikož Gündogan za mě předvádí lepší výkony, pokud tvoří hru. Tak to bych tedy jedenáctku poskládal já s tím, že má City sílu ve stoperské dvojici, kde je Kompany a Stones, který mě především na mistrovství světa přesvědčil. Navíc je na lavičce Laporte, který může kohokoliv z nich nahradit. Problém jsem měl s pravým křídlem, kde mi zkrátka více sedí Sterling než Mahrez. Vzhledem k tomu, že je rychlejší a více si nabíhá, takže mu De Bruyne dokáže posílat průnikové přihrávky. City pasují opět do role favorita. Tuto sezonu navíc doufám, že se jim podaří i Liga mistrů. Abych to zhrnul, tak největšími kandidáty jsou pro mě City a Liverpool. Naopak Arsenal s Chelsea očekávám na nižších příčkách. Do boje o titul zasáhne jak Tottenham, tak United, ale oba dva vidím přece jen jako menší favority než Liverpool se City. Můj osobní názor je, že vyhraje Liverpool, ale těžko se to takhle hodnotí, jelikož je to Premier League a to je nevyzpytatelná. Klidně mi napište do komentáře váš tip na vítěze, nebo zda byste změnili nějakého hráče v sestavě vašeho oblíbeného klubu. Já doufám, že vám video přineslo něco nového a těším se na vás zase u nového videa.